O hodinu dřív mi chcete říct čere. To já normálně, tak to je, to je pravě, která. To je pro mě normálně, to je... co on to kurva říká vždycky do prdele. Tak to asi budu začínat už 10. To je zas akce. To je zas akce, hm. To si třeba... Jo, to se to, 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 to říká kurva furt. To si třeba vůbec nedokážu představit. Že mi Vojta začíná v sedm a že já bych musel začínat ještě dřív. Kristovi rány. Jesus fucking Christ. To normálně je to. A já řeknu, jo Petr, a, já, a já řeknu, a já řeknu. Jo Petře, ale ty vole, prostě jako jet má fakt brzo a já potřebuji stávat trošičku dřív, že jo. A Petr na to. Hm? To je celkem good point, Vojto. To je good point, že to Vojta bude dělat takhle.